Tak, dej mu zase. Když to svídí červeně rek, tak to nahrává? Po třetí ve čtyři dám rec, tak to nahrává. Po třetí ve čtyři. Jo? No, dál jít nemůže, tu 40. Tak by musel jet na chatu. Bude nás na chatu. No, no. Hej. Ale co vyndáváš, vole? Odběrák? Odběrák. Kolikrát ti pojede dolů? Ještě 5krát? Co? Ještě 5krát ti pojede dolů? Jo. Potřebuješ zahřát, po krvi trošku. Jo. To už se nedá, on uvidí světlo a jde. To víš, Karel srá, no. Karel srá. Ale už je v 10 a teď veme čár. Víš, 10 máš? Pokud to mít tak 80 vejš, bych řekl. Myslím, že menší? No, tahá ho volně, jako jo, ale on mu zase to, no. Nebude to zase žádný drobeček, kamaráde, to bude docela pěkný. Takže se mi dokáže, Peťo, žádný čas, jako že to běží. A je tam červeně rec? Je. No. Tak není čas puštěný asi, víš, tam nastavený. Jo. No, hochu. Po čtvrtý? Po pátý. Po pátý. Nemá síly dost, hochu. A byl ve 3 metrech. Tak si se mohl přitáhnout malinkou. Ona vidí světlo, víš? Víš, jako... Klidu, máme čas. Jo, já když jsem měl trochu vejš, tak jsem ho jako utáhl malinko. To je už mi to... Ale to máš, to uvidíš, no. Jen si to vychutnej. Už ho vidíš, Peťo? Co? Už ho vidíš? 4 metry. Ve 4 jako máš? Ale tohle mi baví víc, hochu, než tamhle se mlátit někde v těch vlnách. Ale menší, Jo. to nevadí. Dobré. Ty vole, hošani. Ty vole, není menší. To je pěkný klacek, vole. Pomalu, pomalu. Furt ho natahuj. Furt ho natahuj. Tahej, tahej. Pomalu. Tahej, ty vole. Peťo, couvej s ním. Klidu. Je dobře? Je v lodi! Je tam, vole. To víš. Karel srál. Pěkně, hošani. To není malej, vole. Parádní, ty vole. Ty vole, tak se vám to splnilo, hoši. To je materiál, vole. Já ti to podržím. Co točíš? Teď už nemůžeme, víš? Jasně. No vidíš. Ale viděli jsme placku krásnou a hned tam byl, víš? A teď ještě? Ty. Jeden už má venku. Šak. Co? Ty oni zavře, neotevře, ty vole. Krásný. Klasik, ty vole. Krásný pravě. Tohle nebude nic. Tohle nebude nic pády. Ty bláče, jo. Co? Ty je zavytáh, ale. Mě se jenom to. Parádní. Ale hlavně kdo máte, vole. Ne? Vole, jasně. Ten tady už je jenom kdo vytáh. Ho pochováš? Ty vole, já byl radši říznou, vole. To jdeš pustit? Vychytáme ale. Do huby ne. Mu to dám na žádnou. Žádnou bude, jo. Tak se s tím natáhni, hele. Peťo, natáhni se To s tam ním. do té spodní. A nebo si s ním vlez do vody a pluj s ním. Ale to... Ty na vláčák na prut, to musí být boj jako být. No. Ne. To je úplně nahoru. Ho nevrne. Nesedni si na to, na to. Ty vole, Neuklouzej. Jo. tím černý, no. Ty vole, kolik má? Hodně.
Ty vole, ten nemá málo, vole. To má metr taky. To má. Co? To má? To má 100%, vole. Parádní. Já ho nechci.